tady někdo vzhůru? Já vás neslyším! Ano! Takhle si to představuji. Dobré. Odpoledne, já už jsem taky trochu drogy, ale věřím, že to spolu ještě chvíli zvládneme. Já se jmenuji Jan Řezáč a dneska se spolu podíváme na redesign webu knihovny. Potažmo na to, jakým způsobem se postavit k tomu, že člověk vůbec zadá takovou tvorbu webu nějakému externímu dodavateli, aby z toho vznikl úžasný a skvělý výsledek. A když se tedy podíváte, já tím, že se pohybuju jako technický dozor jak u toho zadavatele těch projektů, tak u těch dodavatelů těch projektů, a jsem v zásadě tak nějak jako mezi nimi, tak mimo jiné i se dostávám k zadáním výběrových řízení a obecně zadáním webů, které potom jdou těm lidem, kteří by ty weby měli vytvářet. A toto jsou věci, které mají společné skoro všechny. Dvojtečka. Za prvé, váš web by měl být jednoduchý. To se nějak tak jako snese. Rozhodně by měl obsahovat intuitivní navigaci. Součástí zadání často bývá, že by ten výsledek měl být inovativní. Kód by měl být dle standardu V3C, to tady nemám jak ukázat. Ale rozhodně by měl být optimalizovaný podle aktuálních SEO standardů. Ať už to znamená cokoliv. Ten jeho obsah by měl být přiměřeně interaktivní. A měl by být na hlavní straně nahoře. To je ideální web. Samozřejmě ten výsledek je potom potřeba posoudit, takže si od těch realizátorů necháte vypracovat, stejně jako to teďka navrhla jedna brněnská univerzita. Disclaimer, nebyla to Masarykova univerzita, ani VUT. Tímto zdravím Masarykovou univerzitu i VUT. Ale nějaká jiná univerzita, která se rozhodla, že v rámci toho zadání poptá šest grafických návrhů hlavních stran v PDF od každé agentury, myslím z pěti nebo z šesti agentur, které poptala, aby si potom mohli sednout v kanceláři, promítnout si to na dataprojektor a vybrat si ten nejlepší grafický návrh své budoucí hlavní strany. Renovovaná instituce. Takže to, co fakticky potom zadavatel udělá, je, že posoudí grafický návrh hlavní strany, posoudí cenu a vybere jednoho dodavatele, který to v následujících tří týdnech dodělá a jsme tam, kde jsme byli. Pekle. Naštěstí ve webdesignu je spousta lidí, kteří ve chvíli, kdy se chcete vrhnout do pekla, tak vám tam rádi pomohou. Dostanou vás tam ještě mnohem rychleji, než byste čekali. To, o čem jsem teďka mluvil, o tom, že by web měl být intuitivní, jednoduchý, inovativní, psaný podle standardů V3C, nedej bože, nalezitelný ve vyhledávačích, všechno spadá do kategorie základních vlastností. To znamená, že ve chvíli, kdy to takhle zadáte svému realizátorovi, tak on jediné, co s tím udělá, je, že to vezme a zahodí. Protože tohle je mu jasný. Tohle je ten základ. To jsou ty basic needs, tady tohle se jmenuje Kano model. Já to můžu přeložit třeba jako Kanův graf. Překládám to správně? Jezevec neví. Já také nevím. A tohle je Kanův graf. A ten v zásadě říká, že různé vlastnosti produktu mají potom různý vliv na to, jak uživatel vnímá ten produkt. Jak rád ho používá tak. Ty základní vlastnosti jsou věci, které on očekává. Které jako předpokládá, že tam prostě jako v tom produktu budou, že to bude intuitivní, že se to nějak tak jako vyzná, že to dokáže používat. Ty performance, to znamená ta modrá čára, která vede nahoru, tak to jsou ty vlastnosti toho produktu, které mu potom zjednodušují tu práci s tím produktem a které způsobují to, že on je schopen tu svou práci uskutečňovat rychleji, lépe, radostněji. No a potom jsou tam ty delighters, což by mohla být třeba vhodně zvolená gamifikace. Hodně
špatně zvolená gamifikace, nebo nějaké vlastnosti, které ten uživatel jako vůbec nepředpokládá, že by v tom produktu mohli mít, ale fakt je z nich nadšený. No a to tam vůbec nebylo. Takže ve chvíli, kdy začnete přemýšlet o tom, že byste mohli zadávat web knihovny, zamyslete se nad tady tímto obecným kanovým modelem, co by mohly být ty dividers. Co by mohly být ty věci, o kterých si potom lidi budou povídat, že budou na tom našem knihovním webu. Ale tam ještě nejsme. Ještě se přemístíme k té druhé straně, a to jsou ty realizátoři. Protože stav web designu v Čechách je moje oblíbené téma. Já jsem minulý týden přednášel ve Světozoru na WebExpu, pražském Světozoru. 400 lidí, temný sál, by the way, většina z nich chlapy. Pro mě je tady toto publikum naprosto atypické a netradiční, takže jsem rád, že se konečně je na co dívat. A naštěstí tam byla tma. A z těch 400 lidí na mou otázku, jste někdo formálně vzdělán ve web designu, se zvedla jedna ruka. Stav web designu. Je totiž takový, že web designérem se můžete stát za týden. Vlastně je to za 2 hodiny, ale začneme si tak říkat až za týden. Přece jenom musíte to trochu zpracovat, že už to nemůžlo. Že už ta první webová stránka je venku. A že jste ji vyexportovali z Wordu. Fakt to jde. Je to naprosto úžasné. No a poté, co se teda stanete web designerem, tak samozřejmě začnete nabízet svou práci za peníze. Protože je spousta lidí, kteří zadávají webové projekty, jsou za ně ochotni zaplatit a vůbec nerozpoznají, jestli ten výsledek přinese nějaké výsledky nebo ne. Web design je takové malé perpetuum mobile na naprosto mizerné výsledky. Na jedné straně stojí lidé, kteří nemají žádné formální vzdělání, nemají ani šanci na žádné formální vzdělání. A i když se vzdělávají posledních 10 let, tak ta variabilita jde takhle. Bez ohledu na délku její praxe. Na druhé straně jsou zadavatelé, kteří to, jestli web, za web zaplatí, rozlišují tak, že se jim buď líbí nebo nelíbí grafický návrh hlavní strany, která je hlavní, takže je důležitá. A jsou ochotní za tyhle vyplatit. Takže ku podivu, ti lidé, kteří jsou na té straně a nejsou třeba úplně vysoko v tom svém vlastním vzdělávání, a konec konců do minulého týdne se ani neměli čeho chytit, tak je nic nemotivuje k tomu, aby se zlepšovali. A tím, že je nic nemotivuje, tak prostě ten stav toho web designu je takový, jaký je. Co z toho plyne pro vás jako zadavatele webu knihové? Za prvé, nevypisujte žádné výběrové řízení, nikdy. Protože lidé, kteří se vám přihlásí do toho výběrového řízení, budou velmi pravděpodobně mizerní. Pokud oslovíte velice konkrétní firmy a řeknete jim, hej, tohle je výběrové řízení, tak pokud nemáte připraveného, tak minimálně půl míče, půl milionu korun, bez DPH, tak do toho stejně nepůjdou, protože mají spoustu práce. Pokud máte milion, už máte slušnou naději. Teďka jsem seděl na jednom výběrovém řízení, bylo tam 5 firm, všechny byly super, jednu jsme vybrali. O tom to je. Jak teda získat takový webík za rozumnou cenu, když už to není výběrovým řízení? Ono totiž není moc velký rozdíl mezi webem, který si necháte udělat za 5 000, mezi webem, který si necháte udělat za 20 000 a mezi webem, který si necháte udělat za 60. Ve všech případech tam nikdy neproběhl žádný uživatelský výzkum, nikdy neproběhlo žádné uživatelské testování, nikdy neproběhly žádné jako části, které by se týkaly poznávání vašeho biznisu, a někdo vám dodal krásný grafický návrh na míru. Teďka jsme to řešili, to ani nevím, jestli můžu říkat na kameru. S jednou brněnskou neziskovou organizací, která měla z evropských peněz 100 000 korun a těch 100 000 korun takhle rozprášila do úžasného grafického návrhu, který byl strašlivě řemeslnický. Ale nepoznala to, což je svým způsobem uklidňující. No, takže co dělat, když ty prachy nemáte? Když ty prachy nemáte, tak pro boha neuvažujte o tom, že si necháte postavit webovou vilu.
spousta lidí z nějakého temného důvodu je v tuhle chvíli standard, že všichni chtějí vilu. Že všichni chtějí ten svůj webík kompletně na míru. Aby byl náš. Brandovaný. Protože unikátní, ano, to je to slovo, které jsem udělal, unikátní. Plusem je v tom, že ve chvíli, kdy to uděláte, tak spoustu těch peněz, které jako kdyby máte z toho rozpočtu, tak utratíte za něco, co jmenujeme grafický návrh, šablony a redakční systém, za něco, co z větší části můžete nahradit něčím, co bude fakt levné. Třeba tady, tohle je themeforest.com, tam je, jsou 10 000 šablon webů za zhruba 300 korun, 400 korun, prostě nějakých 15-20 dolarů. Vy si tam koupíte šablonu a ta šablona tím, že soutěží z 10 000 dalších šablon po celém světě, tak bude, ačkoliv to možná nepoznáte, velmi pravděpodobně pořád kvalitnější než šablona, kterou vám dodá na míru unikátně to vaše malé webové studio, které vám za těch 60 tyček dodáváte web. Z toho grafický návrh může stát tak 10, takže jste ušetřili 9600 korun. Samozřejmě tu šablonu bude muset někdo zvolit, protože vy nepoznáte, která z nich se vám bude hodit. To je technický detail. Ale bude to levnější. Jasně, nebude to na míru, ale to nikdo nepozná. Protože těch šablon je tam tolik, že je velmi nepravděpodobné, že vaše konkurenční knihovna si zvolí tu stejnou. Tady je to dokonce i vtipný. Jo, jako, a když se takhle bavím s firmama, tak někteří prostě potřebují tu svoji unikátnost. Blbý. Pojďme se podívat na jeden konkrétní nástroj. A ještě k těm šablonám. Dává vám to smysl? Máte někdo web s šablony? 4, 5, 6, super. Ještě chvíli a budou ho mít všichni. Proč? Protože potom vám zbydou ty peníze na něco, co bude mít skutečně smysl, abyste do toho ty peníze vráželi. Například to, že budete mít skvěle napsané texty, že si natočíte místo grafického návrhu hlavní strany úžasné video, že si necháte nafotit super fotky své coworkingové knihovní čítárny. Tady má někdo coworkingovou knihovní čítárnu? Jeden kus? Ne? Něco takového. Ba! To mě napadlo, že by tak jako mohlo existovat v knihovnách. Já se v knihovnách vůbec nepohybuji. Neexistuje, no? Pravící. A mohlo by. Tak. Pojďme se podívat na jeden konkrétní nástroj, který by vám mohl pomoct po tom, co uděláte, nebo necháte někoho udělat uživatelský výzkum, který mimochodem nechápu, proč už knihovny všechny dohromady nedají každá 1000 korun a nenechají si udělat uživatelský výzkum, aby mohli podle toho uživatelského výzkumu nechat postavit ty svoje weby. A to je jenom takový námět. Poté, co uděláte uživatelský výzkum, unikátní pro tu svoji vlastní knihovnu, tak by vám mohl pomoci nástroj Avinaše Kaušika. Znáte někdo Avinaše Kaušika? Dva lidi. Marketing festival. Slyšeli jste někdo o marketing festivalu, co bude tady v Brně za měsíc? Víc lidí. Na marketing festivalu bude člověk, který se jmenuje Avinaš Kaušik. Pokud byste váhali, jestli jet na marketingový festival za cenu, já nevím, 7 000 korun, nebo kolik to tam teďka je, tak vězte, že jenom na Avinaše se jezdí za 20 a víc. Jenom na něj. A on tam bude a bude tam mít hodinovou přednášku a potom hodinovou diskuzi. No, půl hodinovou, nejsem si úplně jistý. Každopádně tam bude dlouhá přednáška, dlouhá diskuze. Pokud byste kvůli něčemu měli jet na marketingový festival, na marketing festival, tak Avinaš Kaušik. Ten pán tam bude a ten pán vymyslel ten nástroj, který já teďka budu představovat, který se mi strašně líbí, protože vám může ulehčit život. Jak za chvíli uvidíte i na modelových příkladech webů knihoven. Těžké se. Webů knihoven se blíží. Tak, See, Think, Do framework. Slyšeli jste o tom někdo někdy? 1, 2, 3. Super. Avinaš Kaušik v zásadě řekl, různí lidé v různých
fázích nákupního cyklu, mají různé potřeby a jsou schopni udělat různé akce, a tudíž nemá smysl měřit jen a pouze ty nejtvrdší konverze, které spočívají typicky na komerčních webech v tom, že někdo nakoupí. U vás by to mohlo být, že někdo vyplní registraci do kartičky, do knihovny. Dělá se to? Online? Ne. Tady se to dělá online. V jednom případě. V těch ostatních by to mohlo být, že člověk fakt jako přijde do té knihovny a tam vám teda vyplní tu registraci. No a na to je člověk připraven, no na to jsou lidé připraveni relativně pozdě. A tohle říká ten Seasonal Framework, že existuje nějaká skupina lidí, kteří by mohli přijít na web vaší knihovny, když jim k tomu dáte nějaký důvod, ačkoliv vás vůbec neznají. Lidi, kteří nemají vůbec žádný vztah s vaším brandem, v zásadě jako nejširší cílová skupina, tak jak si ji vůbec dokážete představit, pro vás samozřejmě relevantní. Tady se smívá. Tady se smívá hodně. Začínám si připadat jak v tom světu. To znamená ta úplně nejširší cílová skupina. Lidé, kteří třeba žijí ve vašem městě, ale nikdy o vaší knihovně neslyšeli. A ti lidé se můžou nějakými kanály dostat na váš web a můžou tam dokonce udělat nějaké akce, které navážou na to, že si s vámi začnou budovat vztah. Tohle jsou taky lidé, kteří možná u vás ještě nebyli, ale už aspoň znají váš brand, už aspoň ví, že existujete. Už třeba jsou na tom webu po druhé, po třetí, a nejenom na webu, možná vás sledují na sociálních sítích. A nebo odebírají váš newsletter. A to jsou lidé, kteří vám dali tu možnost, abyste si s nimi vytvořili vztah. Opět, ještě pořád nejsou připraveni nakoupit, ještě pořád nejsou připraveni přijít na nějakou akci, nedej bože si vyučit nějakou knihu. Tihle už ano. Potom, co s někým máte vybudovaný vztah, potom, co jste někoho přesvědčili, že má smysl se vámi zaobírat, tak půjde a udělá nějakou akci. A v tom případě je vhodné mu nestát příliš v cestě. Že? V tom případě je vhodné mu nestát příliš v cestě. To znamená, že ve chvíli, kdy máte na webu fakt rozsáhlý registrační formulář, tak to může být to místo, které mu potom v té cestě stojí. Může nemusí. No a poslední jsou ti lidé, kteří už s vámi nejenom, že mají nějaký vztah, ale už by vás nakoupili a mohli by u vás nakoupit, to znamená přijít na nějakou akci, vypůjčit si nějakou další knihu, zjistit, že vám nějakou knihu nevrátili a mají důvod se na ten váš web opakovaně vracet. Těm předchozím to budete muset tvrdě zdůvodňovat, ty předchozí budete muset jako mnohem hlouběji uchopit, abyste je dokázali převést hlouběji do toho kruhu. Zatímco tyhle už nějakým způsobem máte, už není máte i kontakt, takže můžete nějakým způsobem lépe obhospodařovat. Tady jsem vám udělal zkrácené URL, jinak když zadáte do Google Seasonal Do Framework, nebo Seasonal Do stačí, tak vám ten Avinash vypadne jako první. Ten jeho článek má asi 20 stránek, jako 20 A4 textu, takže ho nikdo nečetl. A je fakt dobrý. Mimo jiné tam popisuje, jak se k těm jednotlivým fázím, jak se na ty jednotlivé fáze koukat z hlediska nějakých metrik, z hlediska toho, co vyhodnocovat. Vzhledem k tomu, že konverze u těch prvních dvou testing ztrácejí smysl, tak nemá smysl vyhodnocovat a má smysl vyhodnocovat třeba to, že si s váma ty lidi povídají na sociálních sítích, že se zaregistrovali do nějakého newsletteru, že vůbec ten váš web má ambici přivádět nový lidi. Tudíž se můžou chytat do toho vašeho ekosystému. Tak. Chápu, že to je trochu nejasné, tak se pojďme podívat na nějaké praktické příklady. My jsme s Laťkou, kterou jsem teďka pozval,
dali dohromady seznam tří knihoven, které mají redesignované weby v posledním roce. Je tady někdo z nich? Je to Tomáš. Můj bože. My jsme to dali dohromady vlastně. Je tady někdo z nich? A pojďme se na ty weby podívat. Aspoň takhle orientačně. Ve chvíli, kdy bude čas, tak si je můžeme projet klidně jako ještě hlouběji. Já si tady pustím internet, který je tady asi puštěný, a projdeme to. Tak, knihovna Tábor. Městská knihovna Tábor. Je tady někdo z městské knihovny Tábor? Není. Tak je můžem zdrbnout. Je to na video. Sakra! Je to na video. Zdraví městskou knihovnu Tábor. Slyšte moudro. No a přesně takhle by to nemělo působit. A všimněte si, že na webu městské knihovny Tábor hnedka zjistíte, že je v Táboře. Což je úplně super, protože pro spoustu z nás to znamená, že se jí nemusí zabývat. Tím, že je ta identifikace hnedka jasně nahoře v hlavičce. Tohle je hlavní strana. A já se tam zaměřím na jednu jedinou konkrétní věc, a to je právě ty lidi, kteří, právě ty aktuality, které zabírají tu větší část té hlavní strany. Oni je mají v tom nejzajímavějším prostoru, kam člověk přijde po té, co navštíví web knihovny, který by třeba mohl být vyhrazený i něčemu jinému, ale záleží na tom, pro koho ty aktuality jsou. Fajn, jsou pro lidi, kteří se tam často vrací, nebo jsou pro lidi, se kterými já se snažím vybudovat nějaký vztah, nebo jsou pro lidi, kteří přijdou z vyhledávačů. Podle toho, jak jsou ty aktuality napsané, tak já bych osobně tipnul, že jsou napsané pro lidi z vyhledávačů. Protože já tam nedokážu skoro nic přečíst přes všechny ty odkazy, které jsou v rámci té aktuality. Ale pokud jsou pro lidi z vyhledávačů a já sem přijdu na ten detail té aktuality z vyhledávače, tak v takovém případě jednak nemají co dělat na titulce, protože tam chodí ty lidi z těch vyhledávačů. A druhá, já si toho člověka potřebuji chytit, abych já mu mohl poslat příště upozornění na to, že hej, ona je další aktualita. Co předtím tě zaujalo? Ve chvíli, kdy s těma lidma nebudete ten vztah budovat proaktivně, tak je nikdy z té fáze, já vás vůbec neznám, do fáze, já s váma mám vztah, nedostanete. No a takže jsem scrolloval dolů a dolů a dolů, no a tady dole není nic, kde bych se mohl chytnout. Já bych sem třeba dal formulář pro registraci do newsletteru. Nedával bych sem facebookový like mé facebookové stránky, protože takovým lidem potom bych musel platit Facebooku, když tak mě opravte sociální marketéři, aby se to zobrazovalo mým fanouškům. Jo. A víceméně. Pokud nejsem fakt dobrý, pokud nejsem pavivař. No to je nějak, tam se to tomu fanouškovi na stránce a ten má větší reach než ten. Ale to je jedno, ponechme. Jezevec právě řekl nějaké věci, které jsou naprosto nesrozumitelné, takže... Jasně. Takže je lepší, když to sdílí fanoušek, než když to sdílím já jako stránka. Každopádně, já bych se dal formulář k registraci do newsletteru. Protože potom by z těch vyhledávačů padaly ty lidi a část by samozřejmě odpadla, ale část by spadla do toho newsletteru. A já bych se s tím mohl začít budovat vztah. Je otázka, jestli je to pro městskou knihovnu Tábor zajímavé, protože je to knihovna na relativně malém městě, ale možná za pokus by to stálo. Druhá. Moje otázka na vás, otázka do publika. Tenhle web, on mě zaujal, protože je krásně nadizajnovaný, on je fakt nádherný. On je úžasný. Fakt se mi líbí, jo? Jako on je celostránkový, teďka ta fotka, ono se to tady ještě blbě zobrazuje, protože tady by měl být ten bílý prostor, ono se to roztáhne tak, aby to bylo jako na celé obrazovce. Je to fakt krásné. A mě zajímá, kde je tahle knihovna. V Polabí. To je přece jasný. Kde v Polabí? Cože? Edvard Petiška, proto je to v Polabí. Teď si všimněte, já se přiznám, že jednak jsem nepoznal, že je to knihovna, protože to logo je na druhé straně. To je jako kreativní design.
Kreativní design znamená logo, přehoďme na druhou stranu. Eklo. A není to v adrese? Ano, kde je ta adresa? To není vidět, protože to tam nemáš. Ne, ta není vidět, protože to tam není. Já jsem velice dlouho hledal, kde ta knihovna je. A to je peklo. Protože ve chvíli, kdy si uvědomíte, že existují lidé, kteří s vaším brandem, to znamená, že neví, co je knihovna, je to knihovna? Knihovna Eduarda Petíšky. Kteří s vaším brandem zatím nepřišli do styku, nebo si prostě nepamatují, že jste Eduarda Petíšky. Tak z téhle webové stránky nepřijdou na to, kde jste. Tudíž pravděpodobně nepřijdou. A to je blbý. A navíc je ještě zavřeno, protože jsem to screenshoty dělal, my jsme v pondělí. Ale napoví pobočka Stará Boleslav. Ano, Stará Boleslav. Ale to je jedna z poboček, jo? Tak knihovna je ve skutečnosti v Brandy se nad Labem, myslím. A když si tady, jo, to mám starou prezentaci. Já jsem tady, ten screen jsem změnil. A tady pokusníš, někde jako tady, na tom úplně nejméně viditelném místě celé stránky, které tady navíc nevidíte, tak je ta jejich adresa. Zatímco z té předchozí, já jsem hnedka poznal, že jsem na knihovně Tábor, tak tady nemám vůbec žádnou šanci, pokud se fakt nesnaží. A věřte mi, že jsem se fakt snažil, mimo jiné jsem v menu našel jeden odkaz kontakty a druhý kontaktní údaje, což mě poněkud zmátlo. A našel jsem tam tři různé katalogy, nevím, jak to funguje ve chvíli, kdy knihovna má svůj katalog, ale tihle mají katalog Carmen, katalog Clavius a katalog. A můžete hledat kterémkoliv ze tří. Já nevím, jak se to liší, ale já jsem jenom normální uživatel, který nemá s knihovnami nic společné. Poslední knihovna. Krajská knihovna Karlovy Vary. Opět oceňuju to, že vím, kde jsem. A nejenom, že vím, kde jsem, ale že vím, že mají otevíračku nějak. Samozřejmě potom jsou tu informace, které mě vůbec nezajímají. Ale mají tu otevírací dobu a to je důležitý. To je fakt jako super. Takže vím, kde jsem, kam jdu, kde tam jdu. Všem vypadá, jestli ten barák zatím teda není náhodná odána. Jo, a ještě tam to vzadu. Ta industriální stavba zatím asi vím, jak vypadá. Dobrá. Každopádně ta deviza, kterou já tady třeba vnímám ve dvou knihoven, zase, když rozšíříte to svoje vnímání, proč lidi chodí do knihovny. Lidi si tam chodí půjčovat knížky. Jak zjistí, že mám nějakou knížku? Zadají do vyhledávače název knížky a přistanou na stránce, která odpovídá té knížce a zjistí, hej, ten úžasný manuskript mají ten Karlovy Vary. No a když takhle člověk přijde z toho vyhledávače na tu stránku té knížky, tak nic. Tohle je stránka knížky Karlových Varek. A zamyslete se, když se podíváte o kousek zpátky, tohle je stránka knížky Brandy se nad Labem. Krom toho, že nemá své vlastní URL, takže na ní nikdo nikdy nepřijde z toho vyhledávače, což je možná dobře, tak tady si vztah rozhodně nevybuduji. Tady taky ne. Já i tak nevím, kde jsem, druhak nevím, co tam mám dělat. Nevím ani, kdo to má, tu knihu, ale vím, že někdo zveřejnil nějaké kanálu. A to je peklo. V rohu je stále fotka té knihovny. Ano, ale v rohu je ještěž. A já chápu, že knihovníci pravděpodobně mají nějaký systém, který jako tohle z toho padá. Jo, jako nahoře, když budu hodně studovat, tak úplně nahoře v hlavičce je velice malý knihovna Karlovy Vary katalog. A když budu hodně studovat, tak možná i přijdu na to, co mám udělat, abych si tu knížku mohl jít půjčit. Když třeba se vrátím na ten původní web a začnu hodně přemýšlet. Což lidé z nějakého temného důvodu nedělají. Pokud jim na to fakt nezáleží. A věřte mi, že většině z nich na tom záleží nebude. Tak,
Dámy a pánové, kam investovat energii při redesignu webu knihovny? Já se přiznám, že nevím, kolik máme času. Máme ještě nějaký? Jo, 5 minut, tak to je naprosto akorát. Kam investovat energii při redesignu webu knihovny? Špatně je unikátní grafický návrh hlavní strany, nedej bože všech ostatních stran. Špatně je vlastní redakční systém na míru, který vám implementuje nějaké obskurní malé studio a poté, co ho vám implementuje, tak zjistíte, že obchoďák lhal. A že vlastně je zase tak úžasný. A že obsahuje pár chyb. A hodně chyb. Chyby schované pod chybami. Sáhodlouhé popisy vlastností, které vám ale každý rozumný webař dodá, když teda budete mít štěstí. A výběrové řízení, protože na něj nemáte. Co když musíš dělat výběrové řízení? Blbý. Jako je prostě jste projekt, hejzdy. A pak prostě musíš dělat výběrové řízení. Jsem na univerzitě, že? Jste v háji, vážně. Jako pokud musíte udělat výběrové řízení, tak jediné, co můžete udělat, je, že to výběrové řízení trochu posunete v rámci procesu té tvorby a třeba řeknete, a musí to být s šablonou. To můžete v rámci výběrového řízení, ne? To vám Evropská unie nezakáže, že musíte chtít grafický design hlavní strany na míru. To tam jistě nikde nemá. Takže to, co bych udělal, je, že bych si dal požadavku, chci open source redakční systém a WordPress nebo Drupal a chci šablonu z té fotobanky, teda banky těch šablon. Čímž to trošičku omezíte. Nebude to dokonale, ono samozřejmě tu šablonu potom musí graficky někdo přizpůsobit, aby to vypadalo vizuálně podobně, jak máte vy ostatní vizuální výstupy, ale to není zase tak těžké, to se vlevo nahoře vymění logo a zbytek se snes. Pokud nemáte fakt dobré vizuální výstupy, což možná si můžou dovolit 2-3 knihy, ale je to tak. Ano. Za prvé, definujte si, co od toho webu vůbec chcete. A samozřejmě ve chvíli, kdy už si řeknete, co od toho webu vůbec chcete, tak to pro Boha vyhodnocujte. Jestli vám to ten web pak přináší nebo nepřináší. No a samozřejmě je potřeba udělat ten uživatelský výzkum, na který byste se mohli složit. A na základě toho uživatelského výzkumu a toho, že teďka už znáte Kaushiku framework, můžete začít pracovat na fakt dobrém obsahu, který už v tuhle chvíli budete cílit na ty konkrétní návštěvníky v rámci nějaké fáze nákupního cyklu. Tak. Já vám děkuji za pozornost.